Nejslavnější a nejúspěšnější MMORPG všech dob, na tom se snad shodneme všichni. Ano, bylo to WoWko neboli World of Warcraft. Tento rok oslaví 10 let, co existuje, za tak 10 let se v něm prostříral desítky, stovky, asi nevím, přesně vám to neřeku, prostě spousta milionů lidí, hráčů, proto také nejslavnější a nejúspěšnější. No a právě minulý rok nám vyšla Battlechestka World of Warcraft, ve které se nachází samostatná hra World of Warcraft a plus 4 datadisky. Je to velice levné, ve slevách to seženete, já jsem to například koupil v obchodě Hráč za 150 Kč, což je úplně bombastická cena, koukal jsem na e-shopy, třeba tady mám aktuálně spuštěnou Alzu, na které to i z DPH seženete za 350 Kč, což už je, ano, je to více jak dvojnásobný rozdíl, ale ten obsah je prostě super, plus je po zakoupení toho to máte vlastně i jeden měsíc hry zdarma, protože samozřejmě každý měsíc si musíte hru předplácet, ale to tak u WoWka prostě bylo, ale pojďme se tedy podívat, co se nachází v této Battlechestce. Tak, já to tedy rozdělám, doufám, že to zase nějak neskurvím, tak dám zvykem většinou. Je tady jenom taková ta lehká folie, takže to je jakože dobře, takže jako žádný problém, dámy a pánové, vůbec žádný problém. Jenom si mě lehce třepou ruky, což tak prostě už mám. Tak super, to máme. A jdeme se podívat na samostatný obsah. Ještě nejdeme. Ještě se nekoukneme na samostatný obsah, protože jsem to ještě nerozdělal tady. No, prostě stáhnu celou tu folii, že jo, kterou tu máme. Folie je pryč, no a my už můžeme si akorát rozdělat World of Warcraft Battlechest, ve kterém se nachází a ty datadisky po paměti neznám, protože nejsem až takovej fanoušek WoWka, párkrát už jsem ho hrál, prostě jsem mě loser, naplno to říkám, asi říkal jsem si za 150 Kč tuto edici, zase si to třeba zkusím rozehrát, mohli by si to být nějaká virál, musel bych se v tom hodně rozjet, protože s WoWkem těch zkušeností mám hodně málo, nějaké mám, ale není jich mnoho, takže jako ty datadisky, já vím, že tam je Pandaria, a další, ale neznám vůbec na paměť, to vám prostě neřeknu. Ale můžu vám je teďka akorát říct. Takže obsahuje to základní WoWko a plus datadisky The Burning Crusade, první datadisk, druhý datadisk Wrath of the Lich King, no spíše zkráceně to asi znáte všichni pod pojmem jenom Lich King. No potom vyšla Kataklizma a potom Suprová Pandaria. No, a teď myslím, minulý rok vyšlo jeden datadisk a tento rok, nejpozději v září, by nám měl přibýt další datadisk, a to datadisk Legend. No a že uvidíme, co ten přidá za obsah. Ale my tu nejsme kvůli tomu, co bude, ale kvůli tomu, co tu mám a co tu je, a to je tato Battlechest, takže jdeme se na to podívat. Tak, já to tu zkusím nějak opatrně. On se to zdá, že to je docela i pevné, že to není žádný slaboch. Tak, bedna už je prázdná, takže tu můžu dát na bok. No a my tu teď máme takovou tu dřevěnou kartonovou krabici, ve které se nachází tento obsah. A co se v něm nachází, pojďme se na to podívat. Tak, já to tady zase nůžkama takhle trošku prořízu, abych mohl tu folii dát do háje. A my se šli podívat na obsah. Tak. Takže jako první samozřejmě tu mám disk 1, World of Warcraft disk 1, takže tady máme náš první disk. Já si ho můžu dát bokem. Co tu máme jako pokračování? Jako pokračování tu máme druhý disk, takže World of Warcraft disk 2. Aby se to jenom tak v rychlosti viděli, takže tu máme druhý díl WoWka. Nečekaně. Uvidíme, kolik tu bude disků u mého posledního takového z nějaké hry unboxingu. Pokud si máte ten Vietcong, tak tam byly 4 disky, takže schválně kolik bude Vietcong. Takže tu máme druhý disk. No, potom tu máme nějaké karty pro nějaké postavy, pro nějaké vylepšení do Hearthstoneu, takže mám tu nějaký kód, Hearthstone jsem nikdy nehrál, takže prostě máme tu
Free Car Pack Cake, takže něco do Hearthstoneu. Doufám, že to čtu dobře, protože prostě tu hru jsem, dámy a pánové, v životě nehrál, nebo u kámoši někdy, že máme Free Cards. A jdeme pokračovat. A teď tu máme Free to Play Quest Pass Key. Takže tu máme vlastně nejspíš ten kód asi pro to jednoměsíční hraní, nebo se pletu a kecám úplně něco jiného, protože tu mám, jak se koukám, druhý Quest Pass, takže prostě druhý Quest Pass, abyste mohli hrát. Jo, vlastně to jsou, jo, jasně, už to chápu. Tohle jsou ty dva Quest Passy, které nám vlastně dovolí nějak, nevím, jenom měsíc, nebo dovolím vám to hrát do levelu 20, což tu máte napsáno, takže tady to mám vlastně napsaný. Enjoy World of Warcraft free up to level 20, takže do 20. levelu prostě, takže tu máte tyhle dva Quest Passy. Vybil jsem i foťák, takže pokračujeme. Dále v Betlčestce se nachází World of Warcraft Quick Start Guide, ve kterém máte nějaké informace k ovládání, k bojování, no prostě nějaké ty základní informace, znáte to prostě plno listů, plno papíru, plno informací, takže Quick Start Guide. No a jako poslední tu máme tuhle 240-stránkovou Vovkovou Bibli, oficiál Beginner's Guide, ve kterém se dozvíte všechno o vašich charakterech, klásách, petech a prostě ohledně všeho, co prostě jde zjistit, co chcete zjistit prostě ve Vovku, co vás zajímá, co prostě, tady v tom se prostě dozvíte úplně všechno, takže prostě oficiál Beginner's Guide, 240 stran. No a to by bylo asi všechno, takže doufám, že se vám tento unboxing World of Warcraft česky líbil se všemi čtyřmi datadisky, které se jmenoval. Já jsem to koupil za 150 Kč, někde to ve slevě třeba taky za tu cenu zaženete, nebo okolo 200-300 na různých e-shopech, příklad, ale za 350 Kč i z DPH. No a to by bylo tady všechno, doufám, že se vám dnešní unboxing líbil. Pokud ano, dejte like, dejte odběr, sdílejte toto video a já se s vámi uvidím u dalšího videa. Mějte se pěkně a čau. To the world.